Ahoj, tady Jirka Kolbaba, zvu vás na výstavu svých fotografií, která tady potrvá až do 30. srpna. Jsou to fotografie ze všech 6 kontinentů planety a budu nesmírně rád, když každý z vás tady najde inspirace pro své vlastní cestování. Jsou tu snímky přírody, jsou tu snímky zvířat a můžete dokonce objevit 2 fotografie, které jsou stejné a vyhrát zajímavé cestovatelské ceny.